Ahoj, vítám vás u prvního videjka z nové série Koni Jorviku, kterou jste si odhlasovali v neděli. Abych vám tuto sérii trošku na úvod představila, v této sérii se vždy zaměříme buď na nějakého magického koníka, nebo na nějaké nemagické konkrétní plemeno, o kterém si přeložíme, co o něm Star Stable píše. A řekneme si nějaké info. Například já jsem si dala dost záležet, kontroloval to teda po mně Danko, který je na rozdíl ode mě na jazyky schopnej, takže doufám, že se vám série bude líbit. No a jelikož nám přichází pomalu Halloween na Star Stable, tak jsem to pojala trošku tematicky a vybrala jsem jako prvního koníka Lavernu. Opona mezi světy se o Halloweenu stenčuje a umožňuje duchům cestovat do jiných rovin. Když dorazila do Jorviku, byla pouhou bludičkou a maskou. Laverna je však mocná duše a zanedlouho si vytvořila pevné tělo ve tvaru bytosti, kterou viděla v okolí Jorviku, která vyhovovala jejím zájmům. Přestrojení za koně se pustila do všech druhů neplech. Preferovala žertíky před koledou. Kdyby někdo nerozuměl, tak o Halloweenu, kdy děti koledují, používají frázi trick or treat, což znamená koledu nebo ti něco vyvedu. Takže když nedostanou nějaký cukrátko, tak dělají lidem zle. Laverna si vytvořila tělo po vzoru koně American Paint Horse. Má ráda křiklavé barvy, i když svoji magickou srst a masku skrývá. Jako zástěrku pro zlodějinu používá noc a stín. Její zábavou jsou rošťárny, takže se připravte na to, že si na ní budete dávat pozor. Její zbarvení v magické verzi se nazývá Purple Masked Skeleton a zbarvení v reálné verzi se jmenuje Seal Brown Tobiano. Laverna je dostupná pouze omezenou dobu a to vždy na Halloween v Galloper's Keep za 850 starcoinů. Její schopnosti jsou změna podoby, Reiningový spin, Reiningový sliding stop, a rychlé reiningové couvání. Zajímavosti. V římské mytologii byla Laverna bohyní zlodějů, podvodníků a podsvětí. Význam jména není znám, ale několik výkladů zakládá jméno na latinských výrazech jako latere, lavare a levare. Všechny tyto kořeny jsou spojeny se zlodějstvím a ziskem. Laverna je model American Paint Horse třetí generace. Laverně, stejně jako ostatním magickým koním, nelze měnit hříva. Laverna byla vydána 19.10.2022 jako pár s Nemainem, o kterém si uděláme videjko zase příště. To by bylo z dnešního videjka všechno. Videjka budou asi krátká, protože o těch koních moc informací není. Já jsem se k tomu snažila zapojit i ty zajímavosti a nějaký ty schopnosti, aby to nebyly čistě jenom tři odstavce. Doufám, že jste se z tohohle videjka dozvěděli něco nového a určitě budu ráda, když mi dáte do komentářů vědět, co se vám na videjku třeba líbilo nebo naopak nelíbilo, abych věděla, co mám změnit. Pokud se vám videjko líbilo, tak samozřejmě budu ráda, když mi dáte vědět lajkem. Videjko můžete samozřejmě také sdílet.
No a pokud ještě nemáte odběr, tak samozřejmě budu ráda, když mě podpoříte odběrem. A pokud nechcete, aby vám uniklo nějaké další videjko, tak si určitě nezapomeňte zapnout zvoneček. Pokud byste chtěli, tak můžete zavítat také na můj fanouškovský Discord, který najdete v popisku videa. Je tam odkaz na Linktree, ze kterého se dostanete nejenom na Discord, ale i na můj Instagram. Po příchodu na Discord nezapomeňte v pravidlech odkliknout tlačítko souhlasím, protože bez toho nedostanete roli a bez role se vám nezpřístupní ostatní kanály. Takže se nebudete moc zapojit do debaty. Dneska se s váma loučím, těším se na vás u dalšího videjka, mějte se krásně, ahoj!